Marek Engel po druhém kole na turnaji ve Slovenské Lupči, kdy po setu 1-6 a 0-4 skrečoval zápas s Francouzem Jackem. Marku, tak co se tam stalo? Tak stalo se to, že jsem byl vyčerpaný, no, to bylo celý. Bez nohou hrát tenis nejde a chytali mi křeče a nešlo to. No. A myslíš si, že kdyby se ten zápas hrál dneska jako jediný, tak bys si na Francouze měl? Tak to určitě si myslím, no. Tak Francouz jako nehrál zase nějaký zázrak, abych dostal tolik a prostě bylo to jenom tím vyčerpáním, no. Vstupoval jsi už do zápasu vyčerpaný, nebo to přišlo postupem času? Už jsem vstupoval, já jsem tady měl pauzu, předtím jsem vyhrál 7-6 ve třetím, no a teď jsem měl pauzu jenom hodinu a půl. Šel jsem tady za fyzio a protahovala mi a chytla mi asi 20x křeč, no, takže už jsem věděl, jako, že to bude špatný. A jdeš teď na nějaký další turnaj, nebo se budeš léčit? No, jedu na turnaj, no, ale tak mám 2 dny na odpočinek, jedu do Polska, no. Dobře, tak já děkuju a přeji hodně štěstí. Děkuji.